Dobrý den, dámy a pánové. Ahoj, kluci a holky. Virtuální prohlídka divadla Radar začíná. Strossmayerovo náměstí je přirozeným centrem Prahy 7. A tamhle to tenkrát začalo. Stavební blok začínající secesní školou z roku 1905 pokračuje přes Art Deco 20. let až na místo, kde ji v roce 1937 doplnila moderní funkcionalistická stavba Husova sboru. Základní kámen byl ale položen už o 10 let dřív, v roce 1927. My to ale vezmeme z druhé strany, podél školy a školní zdi. Husovy sbory jsou zajímavé tím, jak důmyslně kombinují v jedné jediné stavbě kostel s obytným domem a s divadelní scénou. V ulici Podplukovníka Sochora najdete všechno pěkně vedle sebe. V jejím ústí je Bio Oko, v horní části vinotéka, skvělá vietnamská restaurace Hanoi, v dolní části tradiční holešovická hospoda u svatého Antoníčka, bezkonkurenční burgerárna Hillbilly, restaurant u divadla a... Ano, pochopitelně divadlo, kterému dalo jméno... Divadlo Radar. Moderní centrum dramatické výchovy a dětského divadla uprostřed Prahy. Ale hraje se tu i pro dospělé, už od dob první republiky. Radar je domovská scéna 5 amatérských souborů dospělých herců. Yeah! Tohle je teda pěkně ráplý, to bych si taky zahrál. Ahoj Martine! Ahoj Mufe! Ahoj Martine! Ahoj Lucie! Lucie je herečka, je taky z Radaru a propůjčuje svůj hlas známému televiznímu Mufovi. A přesně tak! A Radar funguje tady v prostoru divadla během školního roku, ale i samozřejmě na zájezdech a v létě. Hrajeme například na začátku července, už několik let na otáčivém hledišti v Týně nad Vltavou. Letos jsme tam hráli Tři mušketýry, já jsem hrála Milady a Martin k tomu dělal choreografie. No, pohybovou, no a samozřejmě. I na konci léta máme tady dětský tábor. Dětský tábor mimo Prahu. Letos jsme byli v Hornici u Jemnice. Téma jsme měli Čaroděje ze země Oz. A už od roku 1994 tam jezdí spousta tady členů Radaru. Já si vzpomínám na tábor. Hele, já mám jednu historku. A? Když jsem takhle... Martine, dost sentimentů. Jdeme dál, tenhle pořad není o tobě, ale o Radaru. Pojď, Mufe, blížíme se k pokladně. Cože? Tady se mi platí? Tak to beru rád, čau! Ahoj kluci. Ahoj, vítej v Radaru. Jo, tak, ale tak tohle je teda kalkulačka, co jsem ještě neviděl. No tak, sice už jsme komplet na go-outu. Ale na půl hodiny před představením máme vždycky v provozu starou, dobrou, kamennou pokladnu. Hrajeme divadlo pro děti i pro dospělé, na repertoáru máme 13 titulů. No a aktuálně máme 4 tituly pro děti a 9 pro dospělé. Co? No a samozřejmě další připravujeme, že? Co jste říkal, já se vás neposlouchám. 13 titulů. Jo, jasně, dobrý. Dobrý, perfektní, paráda. Prostor horního foaje, ten slouží k setkávání. Diváci tu čekají na představení, tráví tu přestávky. Kdysi tu byl i Rabar, než se z něj stal náš stálý kamenný divadelní klub. Oj, tam se ještě dostaneme. Čau Vojta. Čau Martine. Ahoj, já jsem Vojta Klinger. A kromě Radaru mě můžete vidět třeba na YouTubeovém Zvěrovi. A já mám taky hrozně rád různé hlavolamky a hádanky. A jednu jsem si pro vás tady připravil. Zajímalo by mě, jak vlastně vznikl název divadla Radar. Je to za prvé název, který vymyslel režisér Petr Lébl, který tu vedl v 80. letech slavné amatérské divadlo zaměstnanců dopravního podniku hlavního města Prahy. A Radar měl být symbolem moderní navigace nejen v dopravě. A nebo za druhé, název dal Radaru zpěvák a kdysi i mým Josef Laufer, který během studia na DAMU založil divadelní pantomimický soubor Radar, hrající trvale právě v tomto prostoru. A nebo za třetí, jedná se o zkratku, konkrétně akronym, a znamená režiséři amatérského divadla autory respektují. No a já vám tu dám chvilku a pak si to řekneme. Tomáši, prosím tě, co to hraješ? Tak malá nápověda, jo? S Bohem láskou já jedu dál. Proč takovouhle podrhovačku? Tak pořád lepší, než rád třeba. Počkej, Jirka spěchá, musím mu dát prostě. Jo, tak. Díky Martine, já trošku spěchám, protože dítě mi hlídá babička, tak se omlouvám. Ahoj, já jsem Jirka Pansner, do Radaru chodím už od svých 14 let. Jsem taky trošku profesionál. No a mám vám říct takovou věc, že tady v té
inscenaci Zlatý drak hraje taky Vojta Klinger, můžete ho v ní vidět. Ta inscenace je zvláštní tím, že byla nominovaná na cenu Marka Ravenhilla z roku 2019 a taky se dostala na festival, Mezinárodní festival amatérského divadla Monaco 2020. No a ještě další perlička, tu inscenaci režíroval další bývalý člen divadla Radar, Štěpán Pácl, nositel dvou cen Alfreda Radoka. Toto mám za sebou, tak už mazej. No a když už jsme u těch úspěchů, tak inscenace, autorská inscenace Doručeno, zobrazeno, přečteno, nás letos reprezentovala na Jiráskově Hronově. Jo, a tři lóže, dvě slouží skladovacím účelům a třetí stále zůstává pro diváky. Tak se podíváme, co se děje na sále. Já nevím, jak se to hraje. Ale to je hrozně složitý. Ne, Martin. Já Borušica. Kaja. Tak se trochu klidnej, že vidím, že i vedoucí si hrají. To znamená, děti tady opravdu zažijí spoustu zábavy. No, pojďme dál. Podíváme se tamhle na balkon, který dřív byl pro 20 stojících diváků a teď je z něj technické zázemí. Nejdéle se na našem repertoáru drží pohádky. Hudební pohádky, pověsti pro štěstí, pohádky do kapsy. Teď oprášíme pohádky z košíku, jako online verzi. Je tu správná odpověď. Radaru dal jméno Josef Laufer. Jehož stejnojmenná pantomimická skupina tu hrála v 60. letech. Amatérské divadlo dopravních podniků hlavního města Prahy se původně jmenovala Doprapo a pod vedením vynikajícího režiséra Petra Lébla působila o pár set metrů níž k řece v kulturním domě Vltavská. Petr Lébl se v roce 1993 stal uměleckým šéfem divadla na Zábradlí. Tam jsem také získal své první divadelní angažmá. Ale radar samozřejmě je zkratka, je to dokonce akronym. Znamená to Radio Detection and Ranging. Divadelní sál. Ten měl mít podle původního architektonického návrhu kapacitu 300 diváků. Ze záměru na velkolepou divadelní scénu zbyl přednáškový sál pro 100 diváků. Přesto se tu divadlo od samého začátku hraje. Na kancelář. Jen když si hraje. Friedrich Schiller. Jo, a to ještě nevěděl, že si s jeho básní Óda na radost pohraje úplně nejdřív Ludwig van Beethoven. A pak my. No. Tady si každý na něco hraje. Třeba tahle místnost na kancelář. Věděli jste, že původně to byla promítací kabina? Podívejte se na ta okénka. Tak co, padla? Ne, ještě ne. Já mám ještě fundus a kostel, střechu. No, to je bezvadný nápad schovat se ve fundusu. Cože? Co je to ve fundusu? Fundus, sklad divadelních kostýmů, rekvizit, no ty jsi taky z fundusu. Sám jsi z fundusu. Martine, já jsem tady našel tajný dveře, tak pojď. What? No jo, ty jdu! Tak pojď už! Jo! Já se pičnu! Dobrý den. Já vás tady vítám. Dobrý den. Od zavěšek, těším. Dobrý den. Můžu je tady s váma. Martine, já už dobrý vám.
Bufa necháme vám. Přesně, kdyby nás slušil, nedal by nám pokoj. Pojďte dál. Jo, tak jděte za mnou. Já vás tady vítám. Já chodím do radaru 30 let, ale o tomhle jsem fakt nevěděl. To nejste jediný. Ono spoustu lidí vůbec neví, co tady všechno tyhle ty prostory skrývají. A... pojďte dál, vám to trochu ukážu. Se vlastně přidáme místě, které se nazývá Kolumbárium. Je to místo funkčního hřbitova do dnešních dní. Pohřbívá se tu od roku 1937, kdy byl vlastně dům s kostelem a i s pohřebištěm vlastně otevřen. Je to taková zvláštnost církve husitské, která vlastně byla propagátorem kremace za první republiky pro spoustu členů i členy spolku Přátel Žehů. A bylo to taky z praktického důvodu, protože v té době vztahy mezi římskokatolickou církví a husitskou církví byly velmi, velmi napjaté a oni nám zakazovali pohřbívat naše členy vlastně na hřbitově v správě katolické církve. Proto vlastně ty naše sbory jsou typické těmi kolumbáriemi, které vlastně jsou tedy místem posledního odpočinku nejenom členů husitské církve, ale je to vlastně funkční hřbitov pro Prahu 7. Tohle to divadlo je vlastně funkční od samého počátku vlastně toho místa, který tady vzniklo a vlastně nepřetržitě, což je docela taková jako rarita dneska taky, že vlastně to divadlo běží, i když už ten začátek byl vlastně opravdu vlastně v koncepci těch členů, kdy vlastně měli ochotnický sbor a vlastně hráli divadlo, a tak to bylo koncipovaný celý ten prostor vlastně jako takovej velký vlastně rodinný prostor, kde se střetávají lidi a jsou tady různý aktivity. Mm-hmm. Tady bylo služebný centrální, nebo otáři prostě Alfa Omega. No a k tomu patří samozřejmě divadlo, společná tenkrát restaurace, společný prostě život, tak jak je dneska zase se vrací zpátky. Takže jde o tělo i o duši. Přesně tak. A z toho mám jednu velkou radost, že to se povedlo teďka po dlouhých letech zacelit určitou takovou ránu, protože velmi významná postava tady toho domu, já vám pak ještě ukážu i jeho podobiznu nahoře, jak budeme v kostele, byl Bohuš Radost. To byl vlastně člen parlamentu vlastně za první republiky, byl to přítel Jana Masaryka a byl to velkouzenář a majitel vlastně jatek, dneska teda bolševická tržnice. A tenhle ten člověk vlastně za přispění hlavně jeho síly, jako protlačit všechny ty věci v té době, taky to nebylo jednoduchý. A hlavně i finanční, tak díky němu vlastně hlavně tady ten dům stojí. Vlastně. Teď se nacházíme v druhém patře našeho kolumbária s pohledem vlastně k oltáři, kde je bronzový odlitek Myslbekova ukřižovaného, přímo z Myslbekovy dílny. No a tady se vlastně nacházíme v té pamětní desky, kde je pohrobizna Bohuše Rodovského, toho poslance a prvního předsedy Rady starších, jak jsem vám řekl. Tak půjdeme dál. No a nacházíme se v místě, které je nám všem husitům nejdražší. Dáme se v samotné svatyni, kostele, sboru, chrám v Holešovickém církve Československé husitské. Je to místo, které vlastně za velkých těžkých porodních bolestí vzniklo, protože to společenství tady vzniklo už v roce 1920, hned po vlastně vyhlášení Československé republiky a trvalo dlouhých 17 let, než se tady ten kostel vlastně postavil. Nebyla to vůbec jednoduchá práce. Nejprve získal vůbec pozemek, protože nacházíme se na pozemku, kde původně byl vlastně školní dvůr, školní zahrada, která pokračovala z těch reálního gymnázia. A díky teda známostem Bohuše Rodovského vlastně získali ten pozemek, na které začali stavit ten kostel, nad kterým vlastně jsou až do výšky vlastně pátého patra byty. Velká věc je tady u nás vlastně ten ukřižovaný, protože to je z dílny Myslbeka. Ten ukřižovaný je dělaný podle reálného zemřelého, kterou si Myslbek vlastně pověsil na kříž. Učil si ho z patologie, aby přesně věděl, jak vypadaly ty svaly, prověšení těla a tak dále. Takže i ten výraz toho zemřelého vlastně Krista tady na kříži je opravdu reálný. No a teď si pojď podívat ke kalichu, ke koruně tohoto domu. Se schody. Ještě jedny dveře. Teď jsme zase v obytné části téhle budovy.
No, tak jsme to vzali od suterénu až úplně nahoru, dál už to nejde, ale k tomu kalichu. Přesně tak. Teď se nacházíme vlastně prakticky pod nebeskou bání, kde kníčí náš zlatý kalich. Jako symbol husitské víry, který vlastně je i symbolem Prahy 7. Orientační bod pro mnohé. To je ten vidět široko daleko. Široko daleko, přesně tak. Je pravda, že vlastně původně tam měl být ještě zvon pod tím kalichem. To se bohužel nepodařilo, protože dům se dostal v roce 1937. Pak přišla druhá světová válka, potom přišli komunisti, takže ten zvon je teďka na nás. Jestli tam se nám podaří ho tam dát. Čau, Eliško, co tady děláš? Jen čau. Já tady bydlím. Jo, a jdeš do radaru. Jasně. Tak pojď. Že nemáš cvičky, ale já to přihlačím. To mám v kanci. Tak jdeme. Kam jdeš? No zpátky do radaru, přes fundu se. Ale tam vede i jiná cesta. Pojď. Počkej, ne. Je výště. Dobrý. Nazdar, Luďo. Martine, ahoj. Ahoj. Současný soubor divadla Radar, do kterého patří i Eliška, ahoj Eliško, pojď k nám, založila v roce 1988 Radka Tesárková. Já se k němu přidal v roce 1993 a vedli jsme soubor s Radkou společně, pak krátce na to se k nám přidala tady Madla, ahoj Madlo. A postupně jsme se rozrůstali až tak, že dneska je nás tady celkem 15 divadelních lektorů. Ahoj. Lidi, já jsem Pepa, dělám spoustu věcí pro to, abych nemusel být jenom herec, tak třeba jsem se snažil naučit se věštit skávový sedliny, no, což se mi taky nepovedlo, tak teďka po všech ty hrnky domejvám a taky všechny zásobu s tím vynikajícím humorem, no, to asi vystřihnete, že jo, taky jo. No tak jsou tu sprchy, samozřejmě, že my jsme velmi čistotní herci, takže po každém představení se můžeme osprchovat. Ano, jsou tu pánské a dámské sprchy, samozřejmě odděleny. No, šli se převlíknout do šatny, takže se podíváme do šatny. Tyto stolečky nám zapůjčilo dlouhodobě divadlo Rokoko, takže na některých z nich jsou vidět jména významných českých herců, Petr Štěpánek, Vladimír Ráš, Ondřej Pečený, Jakub Tvrdík, Janka Zahradnická, no tak. Už? Nevím, jak pan písařík, ale já jsem do divadla Radar začal chodit ne kvůli lásce k divadlu, ale kvůli lásce. Myslím si, že láska obecně je tady v tom divadle cítit skoro všude. Například tady v té loži byste mohli ještě možná cítit lásku pana Jakuba Tvrdíka, který tady položil svou lásku dokonce několikrát. Bylo to, myslím, že tady v těchto místech. Jakub Tvrdík je člen Královéhradeckého Klicperova divadla. A například tady v té loži byste mohli cítit možná ještě závan lásky pana Jiřího Pancnera. To bylo, myslím, někde tady. A ta byla jedna a druhá byla někde tady.
Takže to je všechno. Lásku k divadlu vlastně nakonec nikdo neměl. Všichni jsme tu byli jenom kvůli té jedné věci. Že? Martine. No, tady už jsem na dvorečku, který spojuje radar s Rabarem, naším kamenným divadelním klubem. No a jako správný divadelní klub, je tu plno zábavy, je tady hlavně plno. Čau holky, co děláte? Prosím tě, no. Připravujeme tady kostýmy na pohádky. Na pohádky. Jezinky. Jezinky děláte, vidíš? Jo, to vidím, no. Hele, prostě takhle, to bude do toho takhle trošku zapíchne. Jo, to bude moc hezký. Všechny obchody jsou zavřený, tak prostě... Zase zábava, lidi předstírá, že něco studuje, jdeme radši nahoru. Ahoj, Koko. Ahoj. No tak to je Kokoska, to je majitelka Rabaru přímo. Prosím tě, předstírá, že teda nevím, ještě nic, jo? A na co můžeš diváky, příležitostní diváky nalákat? Tady máte dobrý, jo? Tak, teď tady hlavně vaříme, protože máme výdenní okýnko, neboť situace jaká je. A takže u nás ženete vždycky něco sladkého, skvělý skořicový rolky třeba, čokoládový koláče, a nejrůznější další koláče a každý den máme něco na menu k obědu, případně k večeři a samozřejmě máme pivo do džbánku, víno do petek a tak dále, tak dále. A jinak za běžného provozu je tady vlastně skoro všechno z toho, co jsem teď vyjmenovala, ale kromě toho se tu dá posedět a dole v salonku hrát na piano, zpívat a tak pobít dobře. Prostě paráda, ideál. No. To bylo z online prohlídky všechno. A já jenom doufám, že nás přijdete navštívit osobně. Protože sami jste viděli, že radar je labyrint zážitků. Nevím, jestli se tam neměl šuml nějaký.